non-stop servis. Dobrý den, tady Ilča, já jsem se dovolala správně do servisu jako aut. Ano. Já jsem kousek od vás, já jsem si našla na internetu vaše číslo, mě totiž jedu a najednou se mi rozsvítila nějaká kontrolka. Tak jsem jako zastavila, protože se bojím, aby se něco nestalo s autem. No, kontrolka a můžete mi popsat kontrolku, nebo co to dělá to auto, nebo... No auto nedělalo nic, to jelo, ale to jsem jako zastavila, protože jsem si toho všimla, že to svítí. A já vám tu kontrolku teda jako popíšu, jo, ale já vůbec jako nevím, jak bych to popsala. Aha. Je jako oranžová. To nevím, proč jako vám pomůžu teda. Jak mi to máte popsat? Tak já ji popíšu, jo. Takže No. svítí oranžově, to bych řekla, že je takovej základ. No to je víc tam kontrolek, no. A teď to jako vypadá, jako zmrzlina se 3 kopečkama, která mi spadla na zem, na ní prší a pod ní je obrovská kaluž, ale fakt jako obrovská. To jste asi účeklárny. Ne, počkejte, to já nejsem u cukrárny, to si dělám jako legraci, fakt normálně, to je dokonce bych řekla, že je vanilková. Protože má 3 žlutý, nebo 3 jako oranžový ty kopečky, že jo. Ježiši, bych se dala. Počkejte, žlutý nebo žlutá kontrolka, oranžová, ty říkáte žlutá kontrolka, že vám svítí, ty říkáte oranžová. Ne, ona je oranžová, jo, ale mě to připomíná jako teda vanilkovou zmrzlinu, ale fakt normálně, jako když mi spadne na zem, leží na boku, na ní prší a pod ní je prostě jako moře. Prostě jako jí vlnky s vodou, ale jako fakt, když hodně prší, jako třeba, já nevím, jako hodně, když prší. Vlnky s vodou, počkejte. Oranžová kontrolka s vlnkama na autech je. Fakt? No, ano. Zmrzlina tam určitě není teda. Ještě zmrzlina tam není. Vydržte jenom chvilinku. Velký můžete, pojďte sem. No, už jste zase tady. No. A jako teď to auto vám nejede, nebo potřebujete vodná? Ne, ono to auto jako jelo, ale najednou to tam svítí, ty se tak jako pouštím ty písničky a teď koukám a to tam prostě svítí zmrzlina. Zmrzlina, dobře. Takže kontrolka, předpokládám, když to má vlnky, takže to bude nějaký naftový auto. No je, no musím tam tankovat naftu, no, benzín prej nesmím. No, to prej by bylo blbý, no, to je pravda. Ježiš, vy jste chytrej. Přemýšlím. Mrzlinka s vlnkama. A můžu s tím jet, nebo já bych třeba přijela, já jsem od vás kousek, asi třeba 2 kilometry. No když to je oranžová kontrolka, tak s tím jet můžete. Jako dojet. No, tak to já bych asi možná přijela k vám. Že byste se mi na to jako podívali, aby jsem něco neudělala s tím autem. No to asi klidně můžete, když tak vám můžu poslat na tohle číslo adresu, nebo určitě na netu ho máte. Já to vidím, já to vidím, no. Ale furt mě zaráží ta vaše zmrzlinka, jako. To jsem ještě neslyšel, by měl někdo v autě zmrzlinku. Tak já vám to když tak vyfotím a třeba pošlu, máte WhatsApp? Mám WhatsApp. No tak to je super, tak já vám to když tak pošlu jako fotkou na ten WhatsApp. A můžete mi to poslat teď, že bych se na to podíval, abych vám řekl, co to je za kontrolku třeba? No jasně, můžu, tak já však teď stojím. Tak mi to pošlete a to možná bude jednodušší, než mi to vysvětlíte teda. Tak jo, tak já vám to pošlu, jo, hned teďka to odesílám, OK. Dobře, tak já vydržím. Jo, jako teďka, jako teď, jo, jako při tom hovoru, aha. No. Tak jo, tak já to pošlu. Tak já to teda pošlu. Ne, to jako já nejsem úplně blbá, jo, ale fakt normálně, až to uvidíte, tak to je normálně jako zmrzlina. To jako úplně prostě... Pane bože, já to nemůžu poslat. Tak chviličku, jestli máte teda jako spoustu času, tak to není problém, jo. Jako já nejsem zas tak rychle. Když už voláte... Já jsem jako blondýna, jo, takže musíte mi trošku trpělivost, ale fakt je to kontrolka s obrázkem zmrzliny. Já jsem si myslel teda, no, jako, že jste blondýna. Tak, moment, posílám teda na WhatsApp.
Moment, tak teď vás tady označuju a dávám odeslat, hurá! Tak. Super, už to tady mám, když to otevřu. Takže, nazlečeno, tohleto sice asi vaši představa je zmrzlinka, ale není to zmrzlinka, je to kontrolka na AD+, je to navýšení AD+, a vlastně nevím, kdy jste naposledy tankovala močovinu, protože to vlastně jako hlásí nedostatek katalytické kapaliny. Takže vám doporučuji auto nechcípat, okamžitě dojet na benzínku a okamžitě dotankovat AD plus do vozidla. Protože jestli to přejedete, tak se vám vozidlo zastaví a pak je velký problém. Ježíš, tak to já jedu rovnou na tu benzínku, tak to já k vám vůbec nejedu. A pak mi to jako zhasne, až natankuju. Na benzínku dotankujte. Nejlepší by bylo, jestli můžete u toho vašeho auta otevřít nádrž bez chcípání vozidla, takže to dotankovat a pak, až to chcípnu, kdyby byl nějaký problém, tak klidně mi volejte a můžeme se domluvit dál. OK, tak moc děkuju, já to teda zkusím natankovat bez toho chcípnutí. Tak. A když tak vám zavolám teda zase, jo, doufám, že vám to nebude vadit. No víte, že nebo to jsme tady pro zákazníky. Tak super, úplně jste největší borec na planetě, moc vám děkuju, mějte se hezky. Takže vám taky krásný večer. Mějte se. Krásný večer.